Mám samozřejmě na mysli sebevraždu Lenky Šimunkové. Je to matka jedné z obětí ze střelby na Filozofické fakultě z roku 2023. A řekněme si upřímně, to, co vám teď budu vyprávět o panu Rakušanovi, já mám přesvědčení, že ať by dopadlo cokoliv jakkoliv, ztráta dcery byla pro paní Šimunkovou natolik vážnou záležitostí, že se obávám, že v případě, že by jí nebylo pomáháno psychologicky, jakože nebylo, pokud by to pokračovalo, tak i kdyby odstoupila půlka policie a samotný pan ministr vnitra, její tendence by to bohužel nezměnilo. To je základ. Tady na tom asi úplně bych nesváděl vinu na Rakušana. Ostatně paní Šimunková už se jednou o sebevraždu pokusila se nyní podruhé. Mimochodem ta macocha, ta je v tomhletom prokletá. Drtivá většina sebevrahů mimochodem páchá svoji sebevraždu do macochy v noci, protože sebevražda ve dne je většinou neúspěšná, protože pohled do propasti drtivou většinu lidí od toho skoku odradí. Ale to jsem odbočil. Problém je samozřejmě ten, že ta reakce na samotnou střelbu a reakce na úmrtí Šimunkové obě dvě ministr vnitra jednoduše nezvládl. A pokud by tam seděl nějaký jiný ministr, který by třeba opravdu přiznal nějaké dílčí chyby vedení policie a těch kancelářských krys a nedělal to přes nějaký kličky, jakože neporušil zákon. Samozřejmě, že neporušil zákon, ale musíme vědět, co udělat jinak a ty chyby už jsou veřejně známé. Například to, že se neprohleděla celá budova, to, že operátor ještě desítky minut předtím, než začal útok, věděl, kde ten vrah se skrývá a tak dále a tak dále. Prostě tam nějaká pochybení byla, stejně jako nekomunikace mezi veliteli a příslušníky, ale nevyzvihávají se. Říká se, jak to bylo dokonalé a perfektní, přestože nebylo. Stejně tak jako vedení té policie, ne policisté samotní, selhali v komunikaci, protože zase nejdříve byli plní sebevědomí a pak, když vyšlo najevo, že třeba i patrně kecali, tak prostě nezašlápili to a neuznali to. Ministr vnitra samozřejmě využil střelby ke změnám zákonů, které zpřísňují držení zbraní. A to je špatně. To je opět chyba využití tragédie ke svým ideologickým zájmům, protože on dlouhodobě říká, že prostě by zpřísnil držení zbraní, přestože podle všech hodnocení máme jeden z nejlepších zákonů vůbec na světě. No a Rakušan samozřejmě nevyužil ani právo nevychvalovat policii hodinu po útoku, kdy nemohl vědět, co se stalo špatně nebo nestalo. A nevyužil ani druhou příležitost k mlčení, a to těsně poté, co právě došlo k úmrtí Lenky Šimunkové, která se zabila v macoše. Protože on napsal sálodlouhý status právě o tom úmrtí, který zní tak, že vlastně asi 5 řádků tam mluví o ní a 15 řádků mluví o sobě. Což je prostě zase další věc, že on prostě měl tak jako nechat tam těch 5 a trošičku vypnout počítač a vypnout Xko, protože se tam samozřejmě vyjadřuje tak, jak po něm chtějí jako jeho noshledi. A mimochodem ty taky tomu nepomohly, protože vlastně, když si pak Šimunková, nedej satan, četla diskuzi, kde ji označovali za magora, krávu a kdo ví jak ještě, sám jsem to četl, tak jí to určitě taky moc nepomohlo, že jo? No a navíc, jak píše tady komentář, je tu drobný nepřehlednutelný paradox. Rakušan opakovaně vyzýval novináře, aby nepsali o vrahovi, nepytvali jeho motivace, aby nezvyšovali riziko inspirace dalších střelců a argumentoval tím, že to dělají ti novináři kvůli klikům, že by měli projevit úctu rodinám obětí a držet informační půst. Jenže teď, když se karta otočila a útok šel směrem k němu, když ho rodiny veřejně obvinují z informačního embarga, nevydržel ani jeden den, nezařadil zpátečku. Píše, vysvětluje, hájí se, odpovídá a přehlušuje. Samozřejmě na to okamžitě reagoval například Forum 24, které označilo kritiku Rakušana za nenávist. Samozřejmě spoustu lidí tam řeklo, že Rakušan má na krku jí krev, což si jako úplně nemyslím, ale to, že to spáchala paní Šimunková zrovna teď, zrovna v tuhletu dobu,
na tom určitě může nést část podílu i to, jak on osobně se choval. Podíváme se na pár těch věcí, které vlastně už během let 2024 a 2025 psala média. Uběhly 4 měsíce od střelby, lidé nemají jistotu, zda rozsahu tragédie nemohla policie zabránit, otázky padají, odpovědi ne, čeká se na konec vyšetřování a tak dále. Prostě půl roku po vyšetřování se zatím nic nevědělo, pak vyšla ta parlamentní zpráva a problém je, že nejdříve se tam psalo o určitých pochybeních, ano, to odsouhlasilo, pak to změnili, ta pochybení změnili na návrhy k změnám do budoucna, aby tam nebyla vůbec zmíněná slova o pochybení. S tím už ano nesouhlasilo, což si vzal na paškal právě pan Rakušan, který pak manipulativně řekl, že ano, náhle změnil názor. Což je taky špatně, že jo. No a pak tady máme například ještě rozhovor s člověkem, který se znal s paní Šimunkovou a ten zase se snaží to namalovat tak, že možná, kdyby dostala nějaké odpovědi, tak by k nějaké sebevraždě vůbec nedošlo, ale k tomu se vrátíme později. Já si myslím, že by spíš došlo, protože ona byla na takovém dně, už z těch rozhovorů to vyplynulo, že bez náležité odborné pomoci by to nespáchala třeba teď, ale za rok, protože opravdu ona byla s dcerou i kámoška, všechno si povídali a tam prostě taková díra tak náhle, že to s tím člověkem tak zamává, že opravdu obrovská pravděpodobnost, že ten člověk pak bude chtít jít za tím ztraceným členem rodiny nebo partnerem nebo kýmkoliv. S tím, že tady ten člověk to odůvodňuje tak, že úplný zlom, který jako úplně odrovnal, byl rezumé sněmovní vyšetřovací komise. Ona se upínala k jejímu výsledku a když dostala do ruky závěrečnou zprávu, přečetla si ji a viděla ten absolutní nezájem i některých poslanců, kterým dokola opakovala, v čem vidí pochybení, tak jí to dorazilo. A když viděla, že ani jeden bod z usnesení návrhu, který vypracovali poslanci Mašek a Válková z ANO, neprošel a komise je odmítla, byla to poslední kapka. Ti totiž chtěli, aby tam byly nějaké řešení a aby tam bylo změno, že sice nedošlo k legálním porušením, nedošlo k porušení zákona, nedošlo k trestnému činu, ale mělo by se něco změnit a došlo k dílčím pochybením, která by možná i změnila průběh celé té střelby a třeba i pomohla ke snížení počtu obětí. Protože nezapomeňme, že střelec se v té škole schovával, tuším, snad necelé 2 hodiny a tím pádem policajti, hlavně to velení, měl dost času na to zjistit okolnosti. No a samozřejmě už se o to jednou pokusila, měla už to naplánované, ale když se jí to nepodařilo, řekla si, že to ještě asi chvíli má být a že to je tak správně. No a tady ještě věc, že ona vlastně čekala, psala, že by někdo, nebo psala všem na všechny strany a čekala, že by někdo mohl chtít přijít a říct, že to prostě nebylo bez chyby a ne to pořád dokola vysvětlovat tím, že pátrání po vrahovi bylo naprosto v pořádku a že to bylo dokonalé a skvělé. Samozřejmě tady je to asi můj názor, v tom bude nepopulární, a to v tom, že opravdu tady by se mohli policisté a úřady stavět na hlavu, ale její názor na to, že je tak na dně, že nezbývá než ukončit její život, by se nezměnil prohlášením prezidenta nebo ministra vnitra, že odstupuje ze své funkce, protože se staly dílčí chyby. Tam prostě byla potřeba opravdu nějaká psychologická pomoc. Ale samozřejmě jsou tady i vlastně další věci, které i odhalili někteří novináři, a to je taky další citlivý téma, a to je vlastně psychologická pomoc obětem. A to nejenom přímým účastníkům nějaké události, ale například i těm nepřímým, a to jsou pozůstalí. Střelba na fakultě má další oběh. Stal si matka jedné ze střelných studentek. Dobrovolně si vzala život před svým odchodem z našeho světa, věnovala obrovské úsilí tomu, aby se vyšetřil policejní zásah při střelbě. Můžeme se tázat, zda společnost dnes dostatečně pomáhá obětem trestných činů a pracuje s nimi, a odpověď zní spíš ne. Veřejná debata, která se odehrála po střelbě, se soustředila zejména na to, zda média mají či nemají otevřeně referovat o identitě vraha. A mimochodem, tady se šířila dezinformace, protože někteří takzvaní liberálové říkali, že bychom neměli vůbec hovořit o identitě vraha, protože existují studie prokazující, že když hovoříte o identitě vraha a medializujete ho, inspirujete tím další nuly k tomu, aby se stali dalšími vrahy, aby se stali slavnými.
Žádná taková studie ale na to není a chytl se na to i šéfredaktor Reflexu. To jenom doplním, protože to je potřeba vždycky říct, jak se chytají média těch dezinformací a šíří je dál, tak jenom pro info. No a teďkon. Obecně se u nás duše či psyché dost podceňuje, čemuž odpovídá dlouhodobý nedostatek psychologů a psychiatrů, jako by nemoc či jen poruchy duše nebyly podstatné. Psychická nemoc je považována za projev slabosti, což si například při srdeční nedostatečnosti či selhávání orgánů nikdo nedovolí ani pomyslet. To je taky další věc. Je pravda, že ve spoustě jako případů, kdy někdo vyhledá pomoc duševní a vyjde s tím na veřejnost, tak se setká s odporem, jakože ty jsi nějaký magur, ty jsi nějaký jo. Ale kdyby někdo trpěl třeba migrénama nebo srdeční slabosti v životě, by si ten samý člověk, který si dělá srandu z někoho, kdo má problémy v duši, neudělal si z toho srandu prostě. Samozřejmě ne každý je takovej jako případ, že má ADHD nebo je trans nebo něco. Řešit by se měly ty vážné problémy a lidi tady jsou a dle mého názoru se to opravdu moc neřeší, přičemž je to podobně vážný problém, jako když máte nějaký chronický onemocnění, kopřivku nebo nějakou srdeční slabost nebo tak, ovlivňuje vás to úplně stejně, ne-li hůř v některých případech. Takže vlastně výsledkem toho celého je to, že rozhodně Rakušan tomu nepomohl. Rozhodně paní Šimunkové nepomohl. Ale nepomohl jí ani nikdo s tím, že by jí měl poskytnout nějakou pomoc, nějakou spruhu, ale samozřejmě na druhou stranu, že to sněmovna jako zabije tou zprávou, kde vlastně řekne, že to všechno bylo dokonalé a perfektní a vyřeší to zákaz tlumičů, tak to je minimálně úsměvné pro cyniky, ale spíš cynické samo o sobě, protože to vlastně vůbec nic neřeší. Jelikož ta střelba jako taková, tlumič netlumič, by dopadla úplně stejně. Ale dopadla by jinak, kdyby například existovalo spojení mezi obvodním lékařem a psychiatry a psychologi. To už by dopadlo úplně jinak, kdyby se doktoři při zdravotní způsobilosti, při vyřizování zdravotní způsobilosti ke zbrojnímu průkazu museli podívat na to, který léky ten člověk bere, nebo jestli nechodí na psychinu. Tak to by se třeba dalo, ale o tom ta závěrečná zpráva nemluví. Ta mluví hlavně o zákazu tlumičů, protože ty jsou rozhodující. Takže rozhodně Šimunkové stát nepomohl, nemyslím si, že byl rozhodujícím prvkem, který ji zahnal do hrobu, ale nemyslím si, že ji od toho nějakým způsobem na dlouhou dobu odlákal. Takže přátelé, pokud kritizujete vyloženě Rakušana, že ji do toho dovedl, tak se na jednu stranu vám nedivím, ty emoce tam jsou, ale po odpadnutí emocí si člověk musí fakt uvědomit, že člověk musí být hodně zlomený na to, už tak, aby se rozhodl, že něco takového udělá. Já si nedokážu představit, že jim něco takhle zlomilo, ale jako takováhle ztráta, kterou prožila ona, nikdo by si nepřál. Takže asi už bychom tuhletu smrt jako takovou bychom mohli uzavřít, ať prostě pak ať je uzavřen i její případ a v úzovkách i nějaká ta její energie třeba, ale prostě zaměřit se dál na kritiku toho, jaké embargo, poloembargo a neembargo a sebevychvalování zavedl náš ministr vnitra. A když už jsme u pana ministra vnitra, tak připomeneme, že samozřejmě hlavní, co bychom měli probírat u ministra vnitra, je kauza Dozimetr. Takže například 4 mrtví z Dozimetru ke konci roku 2023, jeden z nich si měl schánět ochranku a nedostal jí, podle serveru Neovlivní. Další mrtvý z Dozimetr, který ho srazilo auto v květnu 2024 a také prohlášení ministra spravedlnosti Blažka, které je naprosto šokující a nikdo neřeší, že Dozimetr se soudci bojí soudit, protože ví, že už je tam minimálně 5 mrtvol a že nechtějí být 6. mrtvolou, protože to je dost pravděpodobně. A pokud vidíme, jak Rakušan přistupuje ke kauze Dozimetr, kdy stále neodstoupil ze své funkce a nepředal tuto funkci jinému hnutí či straně než je STAN, tak vidíme, že on nemá ve svém svědomí a ve své duši žádné
ale opravdu žádné zábrany. Takže pokud bychom odškrtli střelbu na Filozofické fakultě i smrt paní Šimunkové, tak stejně se bavíme o nejhorším ministru vnitra, kterého jsme tu kdy za samostatnou historii České republiky měli.